čtvrtek, 9 hodin večer a vidíte, že jsme tu s Honzou Kubáčkem znovu. A se Stromečkem. A se Stromečkem. Vracíme se po měsíci, je to něco jako videoférovka. Na rozdíl od vlády a premiéra Petra Fialy držíme sliby, takže co jsme anoncovali, to se děje, jsme tady. My tady máme na úvod takovou věc. Od našeho fanouška. Od našeho fanouška. Psali jste nám, že si máme večer tykat, tak my jsme říkali, jo, budeme si tykat, ale máme tady na to... I paní Holcová to povolila. I moje manželka to povolila. Tak, tu zdravím tím pádem. A máme tady na to speciální, velmi drahocenný přípitek. My jsme totiž obdrželi zásilku z vlády, ze Strakovky. A říkali jsme si, co to je. A podívejte se, co nám přišlo. Máme tady výčetní desítku Fialovej hnus s králem Kazisvětem. Tak... Ono se u mě ví, že já nemám rád Nutellu, že? No... My jsme si říkali sakra premiér, že by si zasloužil nějakou hipsterskou IPU nebo APU a vidíte, chudák Petr Fiala to dotáhne na výčepní desítku. Já mám pocit, že v té plechovce je něco Žilinskýho. Se to bojím otevřít, se přiznám. No, to prostě musíme ochutnát. Tohleto je historický moment, protože Petr Fiala je první premiér. Ježišmarja, podívej se, co se s tím děje. Který má vlastní pivo. Který má vlastní pivo, a ne, leda, jaké? Až tam to dotáh. A takový lirický název. A to jsem si myslel, že vy jste, ty jsi na víno. Já jsem, no ale když přijde zásilka z vlády, ze Strakovky, no tak tady nemůžu prostě otevřít nic jiného. Kdo ji doručil? A ty taky? To nesmíme říkat. No, jsem na to zvědavý teda. Tak. Já tady sázel na čajovou klasiku, takže na zdraví. Na zdraví, čau. Na ty, co svedl premiéru. Takže na vaše zdraví, přátelé, možná to je poslední tady, co si řekneme. Jaký je? To chutná jak programový prohlášení, ale to druhý. No. Trošku bez chutí, no, ne? No, tak je to takový... Barva tomu sedí. No je to takový fialovský. Pěna je. Nedá se nic dělat. Pěna je taková svá. Kdyby jsme měli výraznějšího premiéra, možná bychom měli výraznější pivo. Zase ale... by to nějakou IPU, vystrčilku nebo něco takového. Jo, ale zase je to krásný obal a prej je to velmi populární. No, úvodem ještě děkujeme. musím říct, že jak je zvykem, vidíte za námi vánoční stromeček i dneska nejštědřejší donátor dnešního streamu si bude moct vybrat dárek z tohoto vánočního stromku a já to v jistou chvíli vyhlásím, takže soutěžte, máme tady, jak by řekl Petr Fiala, hodnotový, já řeknu hodnotný ceny, je tam iPhone, jsou tam kusy zlata dokonce, jsou tam různé věci jako dobroty. Je to jako zlato, nebo je to teďka takový to oficiální po daňovém balíčku, čili... Ne, tohle to je zlato před daňovým balíčkem. Ano, tak to je ego. Opravdový zlato. A nevadí, že zastínuju stromeček? Ne. Je to dobrý. Pořád tak všechno. No, my jsme si říkali, čím začneme a já za tohle politiku miluju, protože vždycky si člověk říká, Ježišmarie, jaký téma na úvod? A ty politici to vždycky udělají za nás. No, vrací se nám bubák české politiky, nesmrtelnej. Podívejte se na to, co dneska Miroslav Kalousek, bývalý ministr financí, šéf dvou stran, Lidovců a TOP 09, trápí se, jak víte, poslední dobou je to takový renegát své vlastní strany. Už ho poslouchají jenom vybraní novináři a prostě Miroslav Kalousek se chce vrátit do politiky, chce kandidovat v eurovolbách. Musí mírně dojatě říct, no já bych to dojetí chtěl vidět, že mě mile překvapilo velké množství nominací z regionu TOP 09, abych kandidoval do evropských voleb. Je to masivní projev důvěry, který nelze odmítnout, přijímám proto tyto nominace a jsem připraven kandidovat. Respektuji, že o tom však musí rozhodnout výkonný výbor mé strany. Takže čert ví, jak to dopadne. Třeba jsou tu závazky, o kterých nic nevím. No myslím si, že někteří se teďka opotili. Já nezávidím Markétě Pekarové Adamové a teďka čerstvému prvnímu místopředsedovi, který teďka, myslím si, že zdravotnictví úplně zahodí za sebe a vedle svého tanku začne řešit, co s Miroslavem Kalouskem, protože ty nebudou chtít. A mně se na tom líbí, že tohle Miroslav Kalousek udělá týden po sjezdu TOP 09 a zhruba dva týdny potom, co vlastně tři strany spolu oznámili, že jdou do eurovoleb spolu, ovšem bez Miroslava Kalouska, už si poskládali ty čelní místa kandidátky. A teď Miroslav Kalousek přijde a dojme se, jako vždycky. Je to lišák. No. Já ho znám, on když se dojme, tak se mu začne klepat brada.
A začne propadat patosu. No. No, já právě nevím, jestli se soupeři i topky podle mě se neklepou úplně, ale řekl bych, že se klepou na té kandidáce ty lidi. Já bych ještě řekl, pro topku je velmi specifický, že vedejí nejméně populární politička nebo lídrně ze všech stran a teď k ní vlastně, teď se jí vrací k ruce politik, který na tom byl úplně stejně nejméně populární politik a no, nepodceňujete Vlastimila Válka. Já myslím, že ten teďka hodně bojuje za to, aby opravdu národ věděl a opotil se a hledal všechno možné, jen ne Vlastimila Válka. No ale zase na druhou stranu musí se nechat jedno. Slibovali, že to nebude pouhý antibabiš. A mají pravdu, protože si myslím, že to bude i antikalousek. Teďka opravdu si myslím, že mnozí jako znejistěli, protože čelná sestava Saša Vondra, Veronika Vrecionová pojedou vlastní kampaň. Partnerskou. V minulosti, tak. Společná domácnost. Tomáš Zdechovský, ten nebude taky nic nalhávat a pojede prostě takovou to echtovní lidoveckou a ještě sám za sebe. S kosou do půl těla na Instagramu. Silná témata, vytáhne vše, co půjde. Hlavně rozvod, to je jeho oblíbené. A Luděk Niedermayer, to byl vždycky skokán, který k TOP 09 v podstatě až tak nepasoval, moc se příliš k ní nehlásil, vždycky tu kampaně sám za sebe. A teď, jestli ať z jakékoliv pozice, pokud ho pustí, já si myslím, že opravdu výkonný výbor, teďka v podstatě všichni jsou obvoláváni ve stylu, jestli pustíte Kalouska, jste mrtví. A v autobusu směr těch pár vysněných funkcí Markéta Pekarová Adamová, CK, cestovní kancelář zvaná Luxus, tak nenasednete. Pokud kývnete na Kalouska, tak si myslím, že teďka to bude velmi horečný, protože samozřejmě pokud by Miroslav Kalousek nastoupil do jakýkoliv pozice v ty kandidáce, tak začíná velký problém, protože v podstatě bude skákat, pojede si vlastní kampaň, pojede si vlastní témata, bude to pátá kolona, kdo ví koho. A bude to miláček médií, novinářů pražských, to s nima už vidím Jindřicha Šídla, ten podle mě slaví taky s manželkou doma a i další. Čekají, ale co bude, no. Ale co je na tom zajímavý, vlastně ještě Miroslav Kalousek je velký kritik trojkalice Spolu, kterou pomáhal uplácat a které umetal cestu. A teď vlastně, když si vezmeme, že v té trojkalici kandidují strany v eurovolbách, které mají úplně jiný až opačný europrogram. A teď pozor, Petr Fiala říká, že jsou to pouhé niance. Já vím. Dneska jádro, euro, Green Markéta, Deal, Pekarová. To jsou niance. Nebudeme přeci vytahovat to, v čem se lišíme. Ale funkce spojují. Funkce spojují určitě. A teď jsme viděli, že ty tři strany už vyrazily do separátních volebních kampaní, i když říkají, ne, to ještě není žádná kampaň. A teď jim přibude k ním Miroslav Kalousek a já si říkám, náměstí většinou mívají čtyři rohy, takže v jednom bude Saša Vondra s Vrecionovou, v druhém bude Niedermayer, v třetím Tomáš Zdechovský a ve čtvrtém si pojede Miroslav Kalousek vlastně truc kampaň proti té trojkoalici Spolu. To bude paráda, já se na to těším. No, já mám teorii, že Miroslav Kalousek sleduje dva cíle. Buď, že konečně najdeme toho třetího do ty férovky a dáme mu šanci a tím po anglicku gentlemansky udělá kompromis, opustí kandidátku Spolu, jenom a nebo pozor, založí něco brzo svého, protože potřebuje teďka teatrálně být vyhozen. To bychom museli vyplatit od Jaromíra Soukupa, kde je šéf komentátor. No, bude to drahý, pozice. Bude to drahý, ale možná bychom si půjčovali. No, Miroslav Kalousek prostě nesklame, ale já musím říct, já jsem ho vždycky bral jako takového pytláka politiky, jak o něm říkal Karl Schwarzenberg, který ho udělal tím svým hajným, jak říkal. Ale pak jsem viděl, že samozřejmě jsem viděl ty jeho hříchy všechny a viděl jsem, že on neuměl včas odejít. A já jsem vždycky jako pozoroval a cenil jsem si u politiků, že ti nejúspěšnější a největší politici uměli včas odejít, pochopili, kdy jich čas vypršel, stejně jako sportovci, když najednou začne výkonností dolů. A Miroslav Kalousek neuměl odejít, odešel se zpožděním, ale vlastně věděli jsme, že on odešel a neodešel. Začal vlastně okamžitě po nástupu Fialovy vlády začal kritizovat vlastní vládu. A udělal se takovou alternativní strakovku, na jehož slova často dochází, si řekněme. A teď se vrací vlastně tady, nebo chce se vrátit. A mě na tom zarazila ještě jedna věc. A proč vlastně si Miroslava Kalouska, jako proč u mě takhle padá jako v těch hodnotách fialovských. A sice, že on když byl ještě na vrcholu, dá se říct, když byl ministr financí, tak on byl vždycky, ne že by trpěl nedostatkem nebo deficitem arogance a říkal, já vlastně
celému národu prokazuju ohromnou službu, že jsem v politice, protože soukromý sektor, ten by si přetrhal ruce o mě, všechny firmy by chtěly, abych pro ně dělal. On si a ten plat. A sice Miroslav Kalousek, řekněme, po listopadu vlastně v životě nedělal pořádně, v soukromém sektoru téměř. On už v raných 90. letech naskočil do politiky. No a když teď odcházel z politiky, tak říkal, mám spoustu nabídek od soukromých firm. No nic se nestalo, kromě tady, že nebudem počítat soukromou firmu Jaromíra Soukupa, televizi Barrandov. No a teď se zase vrací do politiky, zase vlastně musí nám přinést tu oběť. No je to upřímně řečeno droga, pravda je, že k Jaromíru Soukupovi taky šel z titulu toho, aby samozřejmě přitáhl pozornost, byl ve veřejném prostoru, provokoval, on to umí. Na druhou stranu ta břitkost a ten jeho vhled jako je jedinečný. Tady je prostě problém ten, že ty strany neumí pracovat se svými předchozími otci zakladateli. Že tady není něco typu dobrovolná diplomatická činnost, humanitární pomoc, propůjčit mnohé politiky zahraničí, ať si taky užijou nějaké jakoby instituty, aby měli možnost vlastně furt něco tvořit, promlouvat do toho veřejného prostoru. Často je to navzdory. Myslím si, že i teďka se to v podstatě jmenuje, že Miroslav Kalousek ví, že s TOP 09 je problém, se značkou Spolu je velký problém, že všechno, co se jmenuje teďka kontra, aby prostě člověk se nedostal na pivo, ač musím říct, já jsem teda uhranutej pohledem Petra Fialy, to se mě dlouho nestalo, bych ve takovouhle interakci. No je to zavazující. Pozor, je to zavazující. Vidíš teda ten pohled do dály, neurčitej? Petr Fiala vidí podle mě až do barmy. No, co na to barma si říkám. Víš, že signály jsou jasné, ale myslím si, že v podstatě teďka už otevřeně hraje o nějakou budoucí kariéru, budoucí značku, protože by mě velmi překvapilo, pokud by prostě výkonný výbor řekl, Miroslave, čekáme na tebe, paráda, tvoje příležitost je tady, protože samozřejmě my jako v zádech Miroslava Kalouska to mnozí neustáli a nejsem přesvědčen, že tohleto vedení o to stojí, to ostatně ukázalo na tom sjezdu, že jo, v podstatě, jak kdyby tam Miroslava Kalouska nebylo. No já si pamatuju, Miroslav Kalousek umí velmi působit, řeknu, koaličně, protože když byl ještě ministr financí ve vládě Petra Nečase, a to bylo po volbách 2010, prvních volbách, které absolvovala jeho tehdy nová TOP 09. A vlastně ona byla takovým jako tím paralelním vítězem voleb, tehdy v prvních volbách nějakých 17%, hned do vlády. No a Miroslav Kalousek záhy pochopil, koho má k ruce jako premiéra, sice slabou osobnost Petra Nečase, nebo slabší osobnost Petra Nečase, a nafouk se tím výsledkem, současně viděl, že to byly volby první, v kterých ty dvě do té doby dominantní strany ČSSD a ODS padli někam k 20%, ohromný propad a úbytek hlasů. A on si řekl, já vlastně převezmu tu dominantní pozici ODS a začal systematicky ničit ODS ve vlastní vládě, okopávat. Já si pamatuju ty tiskovky, kdy skutečně až někdy se snažil vlastně ponižovat Petra Nečase a jeho dílem a výsledkem je, že doničil obě ty strany. Protože obě vlastně v těch následujících volbách propadly, ODS někam k 7% se svými problémy s kmotry a s korupcí a tak dál. No a TOPka spadla tuším někam 12% a od té doby je to taky volný pád, zarazila se u 5%. Nasadil tvrdou úspornost, no. Jo, takže já, už teď je mi líto všech těch kandidátů, tý eurokandidátky Spolu. Říkám si, Markéta Pekarová Adamová, ta teď určitě nespí a Jak asi četla ten tweet a Miroslav Kalousek tam píše, ucítil jsem, mě se líbí, když politik ucítí tu podporu z regionů, to něco podobně jako přišlo WhatsAppem nebo lidi ano, mi píšou. Ano. Byl jsem, tak, občané mě přesvědčují, já s lidmi mluvím a oni mi říkají. Slyšel a tak myslím si, že Markéta Pekarová už objíždí regiony a říká, prosím vás, co se to děje, tohle to není možný, hlavně ne Kalousek. No. Vlastně měla válka ve vládě. No, uvidíme, co ještě. Já si myslím, že třeba možná bude ještě emisarem Vlastimil Válek a bude přesvědčovat Miroslava Kalouska, že se unáhlil. A toho bych nepodceňoval, protože podívejte se, co prostě dokáže teďka s českým zdravotnictvím, s námi pacienty, s lékařským stavem. Prostě pro něj není nic nemožné a všechno je výzvou. Takže jinými slovy, jestli, jak se říkalo ve své době, léčba Klausem, tak já říkám, Miroslave Kalousku, buďte ve střehu, čeká vás léčba Vlastimilem Válkem. Já fakt myslím, že to bude ten emisar, který bude se pokoušet vyjednat typu, že teďka na to není vhodná doba, ať počká. No, každopádně máme o zábavu další postaráno. No prostě vidíte, co bývalí vrcholoví politici udělají pro jeden večerní předvánoční stream, aby se dostali do titulku. Jo, to udělal přesně pro nás. Čímž my zdravíme, protože vidíte, je to furt souboj. Jo.
No, už tady máme spoustu dotazů. Zdeněk Runovský, fanoušek XL, víte, pozdravuje nás Hrdý Dezolát, ročník 71. Jiří Majkus, správný tým, super stream, o něhož si zlatí, totiž rozuzlí nám každou potíž. Už máme verše. Tak to bych mimochodem tohoto fanouška bych jednak chtěl pozdravit a doporučit mu výborný kše, protože já jsem oficiálně říkám naletěl, protože jsem se podíval na báječný to web nenaletě.cz, doporučuju. Fenomenální za 42 milionů, neskutečný. Já jsem si to opravdu prolez, protože jsem furt říkal, Honzo, oni to myslejí dobře, někde to tam v detailu najdeš, budou videa, obrázky, nějaký informace, konečně ti ty kroky vládní vysvětlej. Fenomenální, že není problémem, nikdo to neřeší, v podstatě tam pár textíků, pár větiček, který suše oznamují jako aktuální výkony vlády. Kouzelný je, že teda najedete na oficiální, jakoby antihybridní, antimanipulační web, kde se rovnou dovíte, že teda za obsah, která nikdo nenese to odpovědnost, se mi líbí, že to má být stárne to v čase, web pozor. Proti lžím. A je tam napsáno, nemůžeme garantovat pravdivost našich informací. Ano. Ne, je to neskutečný. To je, já jsem totiž si myslel, že to je vlastně nějaký pirátství, že to už někdo udělal Vítu Rakušanovi na just, že jo, že to je záškodnická akce. Ale protože hlavně neuvěřitelný, že nikdo se nepozastavuje nad tím účelem, smyslem, kvalitou dodání a tou částkou. Jo, já fakt mám pocit, že ta částka teda taky nesedí. Rozhodně nesedí ten obsah. Takže vyzývám tohoto milého pána, básníka, básníků, ozvěte se jim tam, je tam obrovský prostor, spousta bílejch, nevyplněných informačních kapitol a zasloužili bychom si to. A jak jsem to počítal, tak tam furt ve vzduchu visí 41 milionů a nějaký drobný, protože chápu, museli to tam... To slibuje slušný honorář. Nějaký titulek. No. Marakali, zdravím oba borce, viděli jste tričko Marka Stoníše s Pepou 17. listopadu. Já jsem ho neviděl, přiznám se, nevím, jestli jsi ho viděl ty. Já zatím chytám nový časopis, takže já zatím jsem na úrovni toho pověstného to mě teda taky fascinuje ten název, přemýšlím, co se tím chce říct. Tak, ale to tričko jsem teda ještě neviděl. Co společný stream, Holec Stoníš nebo Holec Macinka? No vidíte, tak jsme se osvědčili, že už vám nabízejí alternativy. Jo, jo, jo. Já půjdu za Miroslavem Kalouskem, tady vidět, že teda nemám s vánočním stromečkem šanci. Trošku jsme to, jak jsi mluvil o tom nenaletět, že bych to zkusili tam, víš. Jo, že bychom tam, že bychom nabourali vysílání. Daniel L., dobrý večer, pánové, moc se těším, tak pojďme na to, KL, Standa Morava. Včera jsem nestíhal, tak dnes jedno holcovné, díky. Zdeněk Fi, zdravím oba supermany, nevíte, proč jednání Fica s českými lháři budou bez přístupu novinářů, aspoň to tak píšou v i dnes. Já teda nevím, jestli to tak bude. Přiznám se, to jsem nechytil, ale spíš mě zaujalo a trochu jsem si vzpomněl na to, jak jsme se tady minule bavili, jak prostě ta lidská chemie se propisuje do těch vztahů. Protože jenom ta šaráda, kdo se sejde, kdy se nesejde, jestli se zruší setkání s Ficem, ta neústupnost novopečeného premiéra Fica ohledně termínu prostě krásně ukazuje, jak sice politici jsou profesionálové, umí nadhlédnout, ustoupit, ale všechno si okamžitě vrátí. Takže teďka přesně ty libůstky, že to bude ten daný pátek a nikdy jindy, ať si dva až tři ústavní činitelé udělají na to čas a prostor, tak to je prostě krásná ukázka toho, že když čeští politici vzkazovali na Slovensko, jak se má správně volit a jakou formou a koho, no tak ono se to vrací, že jo. To jsou ty, jak to vždycky bylo, jak byl ve své době ten americký brouk a kdo zasévá, tak pak sklízí, tak teď už se sklízí. To Petr Pavel vzkázal vlastně Slovákům, jestli si zvolíte Fica, utrpí československý vztahy. Já myslím, že na to Slováci hlavně já si myslím, nezapomněl. Že premiér Fico vrátí. Vítězslav Smutek, díky za podporu. Dobrý večer, na kytku pro paní Kubáčkovou, vidíš, a za odvahu ochutnat fialový hnus na zdraví. No, jak jsem říkal, velmi rychle v oběhu, takže helejte, má to chuť. Kolikátý máme programový prohlášení fialové vlády? Třetí? Ne? Zatím druhý, tak, ale zatím se na něm nepracuje, takže... Jak se říkalo kdysi, nikdy neříkej chutná nikdy. To jako volební košický volební program, nebo pro košické, jak to bylo, košický volební program. No, košický volební. Tak jako programové prohlášení druhé fialové vlády. Petr Marek,
Má to hloubku prostě. Díky za videoférovku. Co myslíte, bude mít Pepa vánoční poselství jako Miloš Zeman nebo novoroční projev jako Václav Klaus? Já typuji novoroční projev a la Gustáv Husák. No on už oznámil, že zase posouvá termín, že to bude prvního, vrací se k prvnímu, na nový rok, po tom, co Miloš Zeman to přesunul na 26. prosince. Jak rozbít kocovinu? Jak... To je nejlepší vždycky nějakým dalším projevem. No já teda se na to... Já musím říct, já jsem to prvního jsem to téměř nikdy neposlouchal, protože považuji to za lehce. Ty zníš, jak kdybys to psal, člověče. Jo, že už to nepotřeboval slyšet. Lehce a to už dávno jako netrpím prvního kocovinama. To, já už jsem velmi střízlivý a řekl bych čerstvě čipernej prvního. Jako takže prezidentské projevy. Takže nemám problém, jo. Ale že bych si chtěl na nový rok, první den v novém roce způsobovat nějaký trauma a poslouchat projevy, to fakt ne. Takže ze záznamu, ale trošku se děsím projevu Petra Pavla, protože projevy opravdu nejsou jeho silnou stránkou a to jak obsahovou, tak vlastně formou. Ale to já bych zase tak příkrý nebyl, protože já jsem dokonce teďka navrhnul, že by to mohlo být užitný umění, protože kdo umí napsat text o 11 písařích, aby to samozřejmě vůbec neprovazovalo, ale aby to prostě nějakou nudnou známkovskou jakoby, formou přečet. A já mám teda tip, můj odhad je, že ten projev bude v podstatě stejný jako k 28. říjnu a že to přesně bude pro gurmány, jestli poznáte rozdíl. Myslím si, že moc ne, teď je ještě potřeba říct 28. říjnu, těžko říct starýho roku u něj, že jo? Aby nevytáhl nějaký trošku jak se říká, kvalita se má zopakovat to, a tam jsme se dozvěděli i, že jako s těma potravinama nám pomáhají a jaký máme ke komu vztah a jak bychom měli být. Jenom jsem zvědavý, sledoval z toho video oznámení, že podepisuje daňový balíček vládní. Nebyl prostor na otázky. Ale viděl jsi, zachytil jsi to, že zatím hrál klavír. Vidíš, tak to s ním stalo. No to si pust, protože... Já jsem se zase soustředil na obsah. On nám říká, proč se rozhodl podepsat vládní balíček. A zatím si všimni je klavírní podklad. A si řekl, to ještě nikdo nikdy neudělal, aby prezident oznámil národu, podepisuju vám zvýšení daní největší v historii a zatím podle mě to nějaký Beethoven, nebo já si říkal, jestli nehrála Vohralíková s přítelem po boku, dvojruč, nebo nevím, ale... No to je kouzelný, tak to se musím... Je to neuvěřitelné, já nevím, kdo to radí, jako kdo to vymýšlí. No. Hele, těch 11 písařů. Je to je neuvěřitelný. Ne, mně se líbil formát, že teda pochopili, jak se to vyvinulo, že tam už zásadně není prostor na otázky, doplňující konkretizační otázky, že to je prostě typu, tak vám to tady oznamuju, puste si to klidně na 3x, na 4x, pro fajkšmekry klavír, říkám teda, kdy příště to bude na pasu. Je to možný, jo, těžko. A nebo na buben dojdeme. Je těžký, kdo tam vlastně... V tom jeho hradním ansámblu hraje na jaký nástroj, takže uvidíme, jaký podklad bude příští. Přál bych panu prezidentovi, aby by toho byl taky dirigentem. A my nedopadli na buben. Georgis Fasulis, pozdrav do Ostravy. Dovolte malou zpověď. Fandím profesoru Nutelovi, jsem už mezi námi asi jediný. Proč pak zrovna tomu Trumberovi? Ten důvod je zcela nevinný. Budou-li nám škodit ještě déle, tím jistěji půjdou do jetele. To je, vidíš, další... No jo, další, otázka je, ale se básník. Slovy básníka, jestli do červeného nebo jakého, jo? On jetel a jetel. My milovníci botanici, milovníci masožravých rostlin, rozeznáváme jeteli a pozor na červený jetel. On vypadá hezky, no, ale je nebezpečný. My jsme vlastně, když nám tady přišel fialový hnus, tak jsme si říkali s Honzou, že tohleto je skutečně, že se něco láme ohledně vlády, protože tohleto už je skutečně ponížení, žádnému premiérovi se nedostala kvíle o ponížení. Oni jsou jiný další, už je i nějaká česká svině a tak dál. Prostě Petr Fiala už se propad, no do dezoláství, já bych řekl. No, je to kazeta s projevem Milouše Jakeše, no. Ale já jsem si uvědomil, že vlastně s ním to nehne, protože dneska jsem sledoval tiskovku jeho k cenám elektřiny a on znovu musel říct, za současnou situaci můžou předchozí vlády. Ten člověk je opravdu nemocný. Já totiž, když najednou se hodil Marot, tak jsem si říkal, už i on nebo jeho nejužší tým pochopili, že je to mentální nemoc. A že se třeba zkusil svěřit do péči psychiatru nebo někoho lékařů a že prostě ho zkusí dát
do pořádku, aby tolik nelhal a prostě, aby to bylo lepší, ale on se vrátil ještě horší. On se utvrzuje. Já jsem si teda myslel, že právě ten čas využije jako k tomu, že si sedne a řekne si, co vlastně teda je cílem a jaká je strategie, protože jsem nepočítal, že by se najednou začal někdo rýsovat, který by přišel, řekl, já jsem záchrana, vyměním 80% vlády a pojďme to dělat trošku jinak a lépe a radostněji. Ale myslel jsem si, že přece jen, že tam dá určitou jako zdravotní pauzu, utneme právě takové ty nutely, pivka, další jakoby nepříjemnosti a přijde s nějakým tématem a začne to třeba trošku nějakým způsobem mít logiku a dávkovat. Ale on najel na to, co razil dlouhodobě, typu opakovat, utvrzovat se v tom a to, že tomu okolí už moc nevěří, vlastně není problém, jen když on se utvrzuje, tomu bohatě stačí. No. A on je teda, musím říct, že on, když se na ní člověk podívá, na té tiskovce, anebo i při veřejných vystoupeních, mě totiž vidím déjà vu před 10 lety, ono je to vidět vlastně na těch politicích, jak se jim daří nebo nedaří, řeč těla, výraz, mluva, všechno. Já když se na něj podívám, člověk z něj jenom přes obrazovku dostane depresi. Já se nedivím, že skutečně Česko je znovu v depresi, nejen ekonomický, politický, sociální, prostě je to vidět a z něj je to cítit. On to, jako on rád vysílá ty signály, tak teď fakt vysílá signály, jako je to, víš kde. Má prázdný pohled. Přijde mně, že fakt jako hledá nějaký pevný bod prostoru. Přijde mně, že vlastně to opakování je opravdu tak trošku jako u Zdeňka Nejedlého, typu když to slyším znova, tak asi to bude pravda, někdo to říká vedle mě, ale dostal se podle mě do situace fakt marnosti, že lidem začíná ho být líto do doby, než začnou padat první fabriky. Pak to začne být velký problém, protože z lítosti už pak se dostanete jako takovému tomu tichýmu a zoufalýmu vzteku a smutku zároveň a prostě upřímně to, co se děje u některých velkých firem a je opravdu velkých subdodavatelů, na ně desítky navázaných, na Severní Moravě, v Severních Čechách, na Vysočině, to je prostě konec randy, to je úplně neuvěřitelný a bohužel v té vládě zase si prostě všichni nasadili klapky a je to ten Brežněvův vagón, no. Prostě zatáhli se záclonky a budeme se tvářit, že jedem. Jsme se v kupé do Kyjeva. No, Milan Menz, zdravím. Kdyby to bylo do stanice Touhy. Prosím, jaký je váš názor na bojkot supermarketu příští týden kvůli té jejich drahotě? No, já musím říct, já to podporuju, protože já jsem teď byli jsme v Itálii přes 17. listopadu a prodloužený víkend a znovu jsme se utvrdili v tom, za prvý, jak skvělý jídlo tam mají a o kolik už je levnější než u nás. Čili já jsem pro bojkot, protože to, co si tady supermarkety u nás dovolují, je nehorázný. A my víme, že oni vydělávají velký peníze tady. Oni to schválně tak jako tutlají a tají, ale jsou to ročně 100 miliony až miliardy. Oni, je to jeden, ano, pár hráčů, velká koncentrace moci na trhu. A druhá věc, co ještě u nás problém, ono se, když se začalo mluvit o té nekvalitě jídla u nás, tak vlastně se říkalo, tak tady vznikne nějaký vlastně paralelní trh menších obchodů, které budou nabízet nějakou kvalitu, jako lokální potraviny a tak dál. Nic tady v podstatě nevzniklo. Tak jako je to v Německu, v Rakousku i v Itálii, kde ještě jsou ty menší obchody místní, tak tady už není nic. Tady prostě není v obci nebo ve městě, není řezník, není tam pekař, není tam cukrář. Všechno musíte kupovat v supermarketu, takže oni mají skutečně monopol na ten prodej. A to, co si tady dovolujou, je nehorázný, takže já jsem proto, a konečně, aby došlo k nějakému probuzení a aby si oni vlastně uvědomili, že si to dovolovat nemůžou. No, já bych tomu ještě přidal jeden bojkot. Jednak ono to je teda taktický, protože mi potřebujeme trošku víc zásoby. A oni jsou furt ty akce a když ten ministr předchozí nám říkal, kupujte podle letáku, ten nový to neodvolal, tak my furt prostě jdeme podle těch letáků a to je zničující, to nevíte co dřív. A najednou zjistíte, že prostě jsou to stejné produkty za stejné ceny, akorát, že se to mění co týden, že jo? Milovníci Plzně a podobných piv ví moc dobře. Ale fakt já si říkám svým způsobem, už by bylo potřeba strhnout i nějaký bojkot fakt kontrolních institucí, protože je to zoufalý. Když vezmete, kolik my tady máme všech možných antimonopolních, kontrolních, hygien a všeho, a je to jenom pro formu. A každý rok to platíte, aby to v půzovkách jenom svítilo a větralo, případně, aby se to zasedlo na malýho hráče. Tak to je fakt ubudějící. No, a mě fascinuje, že žádný politik, buď jsem fakt navedený a hloupej, a nebo tady prostě nikdo zatím neprohlíd, že ať se na mě nikdo nezlobí, ale skrze jídlo, skrze zdraví a jídlo,
A v zásadě jako jídlo máte na půl cesty ke zdraví, zvlášť když jíte opravdu místní, co to tělo má po staletí rádo a má nějakou kvalitu, nejezdí vám to přes celý svět. Teď na tom by se dali dělat kampaně, na to by se dali vyhrávat volby. Hmm. Je to naprosto ubíjející. Jinými slovy, v podstatě kdokoliv víte sám, Italové, Francouzi, Poláci, Slováci, Rakušani, no nikdo by nepochopil, to ještě ty Němci, jo, ale tam zase je obrovský tlak jakoby na tu cenu, protože opravdu Němci to otočí třikrát a na tu účtenku se pětkrát podívá, než to zaplatí. Ale nikdo by si opravdu nedovolil to, co se jako u nás toleruje ve vztahu k jídlu a ty nekvalitě a tomu přístupu ke spotřebiteli. A mě to úplně jako fascinuje. A mimochodem, když všichni jako bojují proti Babišovi, tak jestli někde, tak přes jídlo. Ale no. To tam jako najednou ten antibabiš, a nemluví o ostatních. Ne, tam prostě vidíte, bohužel základní problém je, že ti politici nenakupujou, nekonzumujou to, co je standardní a běžný. Pro ně to je úplně irrelevantní téma. 20 let vlastně to neviděli, možná na volby si koupí jeden chleba, aby zamávali. Nechali si, pošlou si asistenta, aby si opsal, cokoliv zrovna stojí, aby v televizi jakoby obhájili a ustáli a ukázali, že teda vědějí, kolik stojí máslo, chleba a podobně. Ale jinak je to podobný, jak Petr Fiala, když objevil ten košík, že jo? To bylo vidět, jakože se seznamuje košík s premiérem. Protože přece německý košík, tak nezná úplně českýho premiéra. Já se hodně bál, český premiér nevěděl, jako vlastně jak se to chodí, přesně, jak se to jako, jako pohybuje, posunuje, co se s tím dělá, jo. Neuvěřitelný. Radim Nezval, je pravda, že téma. Saša Vondra má s Frecionovou levobočka, no mají dítě, já nevím, jestli mají dítě, ano, jako nemanželský vlastně. Já nesvítil, takže nevím, no. Něco psali, ano, ale já na tohle, mají, na tohle úplně ano, nejsem. Takže... Je to tak, mají syna, který, o kterého se už vlastně dokázali hezky postarat, že dělá pro ODS, dělá pro Topku. Prostě ho chtěli ušetřit pracovního trhu českýho, tak už si vydělává v politice. Doba je složitá, je složitá. A hlavně je nádherný nastudovat, jak jako ty strany se umějí o ty svý, jak to tak funguje. Umějí. Penzijní systém úplně geniální. Jo. Jan Panuška, ještě bych se vrátil ke včerejšímu Lenochorovi. Ty dva výroky je potřeba si zapamatovat a po volbách, až bude nová vláda, tyto výroky připomínat chvilkařům, pokud budou demonstrovat. Já jsem tady měl neuvěřitelnou věc, kterou vlastně už se píše v běžných v médiích mainstreamových, na Novinkách. Alexander Mitrofanov napsal dvě věci. On už přebírá nacistické myšlenky v rámci boji za demokracii. Napsal, že je proti nějakému boji proti dezinformátorům. Ano, tady to je. A že vlastně problém nevidím v nedostatečném informování, ale v kvalitě obyvatelstva. Co ale podle mě udělat lze, je přitvrzení v nespochybnitelných situacích typu akce na Václaváku či u úřadu vlády a především jasné označení části populace za ohrožení demokracie. Nikoli výzvy k jednotě, která nikdy nebude dosažena. Hmm. To je moc, moc hezký a ještě tam měl jednu věc a ta se týkala v podstatě jako, jako lidského odpadu, který, což jsou voliči Trumpa a tak dál. Tak takhle už, tohle to už je normální žurnalistika. No a tak on je totalitář, on sloužil komunistický totalitě ochotně. Tohle to vám zůstane v hlavě, vidíme to i u Petra Pavla. Janča. Takže proto jsme si říkali, že dneska tady bude ta národní třída, jo? Jo. Že si to uděláme. Šumava, Lipno, krásné plechovky, no, jo. Asi začnu tisknout toaletní papír. České moře. Podobiznama naší vlády, tak pozdrav na Lipno. Jan Teplý, fanoušek DXL, už i Rusnok, Fialu a vládu tvrdě stírá jako zcela neschopnou a zodpovědnou za ekonomický úpadek. Vys rozhovor s Klausem a Zlámalovou v Echo 24. No, já už fakt neznám vlastně nikoho, kdo by dokázal no, to hájit. No, počkejte, Štěpán Křeček. Jo, Štěpán Křeček. Jo, ten jo. Ten, který nás posílal střídavě do Polska, pak vlastně Nutella byla vysvětlená, že to je předvoj, že to je nějaká invaze v Normandii a přijdou další fáze boje za svobodu, tak já čekám furt ty další fáze. Je vidět, že ten národ se zařídil po svém, to je asi další etapa. A jinak je to těžký, jenže víte co, ono to je, to jsou všechno ty debaty, jo, ale mě opravdu mrazí, pokud jako se nehne s cenami energie a dopadne to v ty tvrdosti, jak to vypadá,
tak to je prostě jako zásadní problém pro český průmysl. A pak si můžeme říkat, že jako někdo to krásně popsal, už to říkal před pár lety, jenže k čemu nám to bude dobrý. Jo? Protože teď se fakt bavíme jako o už jako systému, který je děsivej a dopadající úplně destruktivně na ty firmy, plus mnozí vám řeknou, dobře, byli jsme zvyklí na dumping ze strany Polska, ze strany Číny, ze strany Indie, ale aby nám dumping přicházel ze strany Německa. A tady se mně hlavně líbí, že my neustále řešíme, a tady se krásně ukazuje papežtější papeže, evropskou legislativu, co můžeme, co nemůžeme, čekáme, až se jako dohodneme, jestli to bude oficiální, bude na to štempl. Viz poslední jsme de facto byli, to už všechny členské země si to nejdřív řešili po svém, pak v rámci evropského kompromisu a pak teprve Česká republika, potažmo česká vláda s cenama energií. Mm-hmm. Proto jsme platili taky pozdě a hodně. Přesně opačně, než to teďka vypadá s důchodem, kdy to vypadá později a málo. Jak říká premiér Fiala, jenom zastropovali jsme jako jedni z prvních a velmi nízko. Jo, ano, je to pravda, ano, je to pravda. Tlumočení probíhá velmi dobře. Naše umělá inteligence pracuje naplno. A teďka jsme ve fázi, že Německo zvesela samozřejmě naprosto proti evropské legislativě, evropskému ekonomickému prostředí, zvyklostem, energetický burze a podobně, dotuje svůj průmysl a jakž tak šede. A opravdu my teďka prostě, to už není u pár firem, ale to už je o desítkách velmi důležitých firem, opravdu řešíme, jestli na ty energie budou mít. A přijde mně nejabsurdnější, jestli tady u nás vznikne to klasické, co často vzniká. My si všichni připlatíme, vláda, nějaký ministr si potom vybere typu tomuhle dám dotaci, tomuhle nedám dotaci. Mm-hmm. A v podstatě si vytvoříme kanibalistický systém jako mnoha ohledech v ekonomice a začnou nám fakt padat firmy, respektive začnou prostě jezdit, řeknu blbě, hladový autobusy do Prahy lobovat typu tuhle fabriku nám udržte. A to je nejenže ubohý, ale děsivý. Děsivý v praxi. A to mě jakoby nejvíc štve, jo? Že jsem říkal, tohle už není jakoby na debaty, tohle už je podle mě na nějaký jako otevřený výzvy i jakoby bývalých špiček a bývalých autorit mnoha prestižních a důležitých institucí. Protože pokud mají srdce národohospodářů, tak už prostě musí reagovat. To já netvrdím, že to je na stávku, ono teďka před úřadem vlády začíná být narváno, ale já už bych raději jako Jiří Rusnoky a podobné viděl opravdu formou nějakého manifestu, výzvy, aktivity vůči vládě, aby i ty vládě a těm ekonomickým blízkým poradcům, kteří jsou tak střídavě ve vládě a střídavě zastupují banky či jiné instituce, fakt bylo jakoby nadmíru trapně, dusno a nepříjemno. Protože jinak jsme furt ve fázi nějakých jako teoretických debat. No. My jsme vlastně v neuvěřitelné pozici, ještě se vracím k těm supermarketům, že tady máme Tomáše Prouzu, lobbystu placeného supermarketama, který je současně poradcem ministra. To ještě nebylo nikdy, to dokázala Fialova vláda a Fialova vláda dokázala ještě jeden vlastně primát, a sice, že ona dokázala spojit zaměstnance a zaměstnavatele v té stávce a demonstracích, protože vždycky to bývalo tak, že když odboráři chystali stávku nebo demonstrace, tak zaměstnavatelé a management těch firem velkých byli proti, samozřejmě logicky jsou to ekonomické škody a problémy. Ale já vím, že už v loni, když Josef Středula chystal tu svoji, on to říkal, manifestaci tady na Václaváku. Prezidentskou, tak, výstřelovou. Tak vlastně už to podporovali ty firmy, svoje zaměstnance i motivovali, aby se měli, protože už tehdy z té vlády cítili tu neschopnost a už tehdy se jednalo samozřejmě o energie, prostě neschopnost pomoc s energiema. A teď je to samý, teď vlastně vrací se nám to jak bumerang, teď je to hlavně elektřina a vláda s tím, Petr Fiala slíbil nedávno, maximálně o pár procent se cena zvýší. No a teď je vlastně, myslím, hlavní majitel Juty. No ano, Hlavatý, si teda nechal to spočítat od tuším ČEZu a zjistil, že od příštího roku by měl platit o 130 asi 5 nebo kolik procent víc. Tak já nevím, je to pár procent ještě, já totiž tu Fialovou terminologii už se no, ztrácím. Je to pár procent. Ve fialovské terminologii je to dokonce možná jenom drobné promile. Dobře, jo? Tak aby. Ale jenom je děsivý, protože bych fakt řekl, že jako nejsme pro provokaci za každou cenu, nejsme pro kritiku za každou cenu, nebo doufám. Ale vidíte, jako, že my už jsme pomalu vnímaní jako problémáři a dneska už vlastně jako podnikatelé velkých českých renomovaných firem se dostávají do pozice dezolátu. Ono opravdu tady bude za chvilku přerváno. A spíš jako bude strašně složitý najít někoho, kdo je antidezolát. Kdo není ještě dezolát, jasně. Jo,
Ne, je to, jako musím říct, že tohle mě mrazí, protože to je sakra nebezpečná věc, protože to bude nevratný. To je jako, když se vám zastaví železárny, když se vám zastaví některé strojírny, tak to už potom není jako, že najednou Zbyněk Stanjura tamhle přiběhne s ministrem Síkelou a řekne, kluci, mi to příští týden, nebo vydržte nám ještě měsíc, spustíme. No, jo? Počkej, to je... ty jsi zmínil Josefa Síkelu, ministra průmyslu a obchodu. A taky si všimuji, já už jsem v úvodu, já jsem ministerském, no, pozor. To je dress code, oficiální zimní? Ano, tohle to je. Já jsem to minul a vydala ho Markéta Pekarová. To mám vzadu, tady jsem Síkela. A minister Síkela, to se mi hrozně líbilo, vzkázal teplárnám, zlevněte. A oni odpověděli, nemůžeme. a je to. Juraš Jankovský, pozdrav z Ameriky. Jo, začíná zase vaše zahraniční politika. Ano, politolog, elektrolog i teolog. Chybí tam už jen nějaký gynekolog samouk. Lobotomizovaní nuteláci spolu si na krenem jedou ve velkém stylu a budoucí stand-up komička MPA tvrdí muziku. Zboží vůle frajer, zdravím oba mistry slova. Nemyslíte, že Janička Sluníčko při dosti promile bude horlivě bránit i prezidentčíka? Její alkohol, výlevy jsou pikantnější, Jana Černochová. Aldo Konkret, a tady máme pozdrav a podporu z eurozóny, díky. Zdravím oba skvělé pány z Irska, tak teda pozdrav do Irska. Teda to rozjíždíte. Taková BBC, Global teda. Service. Já normálně podezírám teďka už Honzu Lipavského, že je z vás nervózní, protože si říká, takových kamarádů já nemám. No jestli tady Honza Lipavský se neskrývá pod nějakým nickem, i to je možný. Jana Černochová teď nebude vědět, komu všemu vás je chvátit. Proč to říkám? Já jsem říkal tu historku, o jedna moje známá z médií potkala jednu ministrini na takové společenské akci 17. listopadu. A Helena Langšadlová to nemohla být, protože ta je hodně neviditelná. Tato nebyla. Ta mám pláště viditelnosti. A tady ta politička už byla správně zavíněná a tak si prostě otevřela srdíčko a řekla, že by ve vládě je všechny nakopala, víte kam. Tak já si myslím, že od toho není daleko udělat si nějaký nick a psát vlastně protivládní komentáře a dotazky večer, že můžou, jo? do streamu. Ondra N. Ale na druhou stranu já vám řeknu jedno. Já jsem svým způsobem strašně rád. Já vím, že teď si všichni řeknou, tak to je dekadent, ten se nám odkopává po pivečku. Už to začíná ta desítka působit, ale to není jen tak ledajaká desítka. To je nějaká desítka pravdomluvnosti. Počkejte, za chvilku tady začneme. Rozvazuje jazyky. No, začneme takhle, dáme ty ruce, to si všimněte, to v určitém moment přijde, začneme takový ten ostrý pohled do kamery a začneme vážení občané. Musíte chápat, to prostě jo. Přijde. A já vždycky si pamatuju, jak všichni říkali, mladí, nadějní, že jo, tak jsme měli Ferryho. A je měli to fakt těch spousty jako nadějných pracovitých, kteří teďka jako čelí tomu jako mraku Ferryho a dopadu z toho. Ale mnozí říkali, nápravou jsou ženy. A já říkám, jo, tak je tam teďka Jana Černochová, nejtvrdší chlap ve vládě a potvrdilo se to přesně. Je tam Markéta Pekarová Adamová. Je tam místo předsedkyně poslanecké sněmovny a teď mě vypadla Richterová. Olga Richterová, No, je tam ministrině s neviditelným pláštěm, který ji upletli vědci o volných odpoledních. Helena Langšádlová, má oblíbenkyně, Věra Kovářová. A já bych mohl pokračovat takovými silnými, velkými, významnými jmény. No a máme to. Helena Langšádlová, nedostala ona nějaký grant vědecký, nebádá ona někde v tichosti a viditelnosti? Možná. Ondra N. na mail streamu jsem poslal dnešní zprávu z Hindustan Times. Ať vám to režie předá, náš soudruh Pávek, když vyhlašuje jménem NATO válku Rusku, šílené, tak to tady vybídnu Lukáše do režie, jestli to máme vzkaz. Já myslím, že to nenaleďte. Já to neviděl, jo. Protože na sockách a internetu lítá spousta nesprávných narrativů. No, jak by řekl někdo z vlády. Berenika Peštová, přeji krásný večer, dnes jsem poslouchala na Férovku a hlásím, že zrušení lustračního zákona v plném znění mám připravené od inaugurace Paula. No, tak vidíte, to je správný. No, jako je pravda, že Národní třída to teďka tak celkem rozlouskla, protože já jsem sledoval doteďka, si furt dávám to, já jsem si dal dvě fotografie před sebe, Petra Pavla, Andreje Babiše. A teď pozoruju.
Jo, jaký je rozdíl mezi tím správným komunistou, špatným komunistou. Je to velmi jako zajímavý, inspirativní. Začne... A co to je? Flanelka a oblek? Nebo v čem je? No, no, já zatím koukám jako na ten, na jako ten pohled, takový ty mimikry, protože to já si říkám, to prostě musí být univerzální, to není jenom o košili, jo. Ač tady samozřejmě víme, kdo je starý pořádek a nový pořádek, jasně, kdo chytil výzvy doby, jo. Vy si ještě jedete na takový ty dozvuky těch dekadentních, liberálních let, kdy sluníčko neváhalo a útočilo, jo, ještě i v pozdním říjnu. Já už jsem pochopil výzvy doby. Aha. Vidíte, jak já čekám fialovská procenta, jo? Jo, jo, jo. To je silný, to je tvrzený, to je ta antiteflon, země steče, všechno, to je. Takže jako nakoukávám si to, ale fakt jako zcela otevřeně jsem si jako politologicky položil otázku, k čemu dneska máme a jako ukazuje to teda taky vývoj doby, k čemu vlastně máme ten lustrační zákon, když se to stejně ohejbá, jak se ohejbat chce. Když vám Marian Jurečka pobíhá před úřadem vlády a v podstatě vám taky ukazuje, kdo je správný disidentář a kdo je špatný disidentář. Když máme ty komunisti, na které teďka máváme a ty jsou fajn a držíme palce, zdravíme Pavlovi. A to já mimochodem už jako nevěřím na ty dědičný hříchy. Jo. Já se přiznám, že kdyby se Petr Pavel do toho obul a začal konečně plnit roli prezidenta, vím, že už jsem s tím až umanutý, jak už říkám, že by možná se třeba mohl zamyslet nad tím, jako co s těma lékama, když je všude jinde mají. Jako kdy ty nedostatky dokáží dohnat, jen my jsme unikát a prostě některé léky už honíme skoro rok a půl. Jo, možná by si člověk taky řekl, že by si třeba byl schopen u některých zákonů, a teď jsem vzal ten příslib vážně, zvlášť když říkáte, že od klavíru, že si posvítí na trendy příštího státního rozpočtu, doufám, že teda ještě nějaký bude, a prorůstových opatření. A já si třeba říkám, a co teda pan prezident proto dělá? Já ti řeknu, co proto dělá. On se na to posvítí taky a zase to podepíše. Jako vždycky, to se mi na něm hrozně líbí. A řekne, že by to chtěl ještě tvrdší. Jo. No, Já to mám pocit na Petru Pavlovi, že on nám to nechce přiznat, ale je tady fakt na jedno období a že se ještě na zbývající léta veme jako poradkyni paní teďka dosluhující prezidentku Čaputovou, ale fakt, jak kdyby opravdu mířili na tu pětiletku, protože to jsou jako sebevražený kroky a hlavně ta dobrovolná taková jako rezignace na nějakou aktivní roli, na to, že by teda se doptával, něco řešil, čemu se přihlásil, dával domácí úkoly, využíval toho, že stále ještě nejpopulárnějším politikem, ale myslím si, že se to taky otřásá, že spousta lidí je najednou překvapený, protože jako čekali trošku většího ranaře. Jo, já nevím, no, nějak ti vojáci, není, opravdu z nich, na nich je nejvojenštější jen ta uniforma, no. No, mně se u vlastně vlády Petra Fialy líbí, to už je... Tam už to jde všechno špatně, že to vlastně ty vlády, když se dostanou do fáze, že už se že se kazí i to, co oni úplně nemůžou ovlivnit, tak prostě to už je finální fáze. A s těma rezidentami mně se líbí to, že vláda Petra Fialy snad asi první nebo jediná, nevím, když tak mě oprav, jestli to víš, ale která se prostě z nějakého aktivismu cítila potřebu přihlásit k odkazu Charty 77. A teď, kdo zrovna nepřijde v mrazu nocovat a bivakovat před její strakovku Chartista? Tak to je, no, tak protože to je někdo to čet a bral to vážně, no. Chudák, já jsem chtěl říct chudák Petr Fiala. No, ale to je, ale řekněme si na rovinu, že to je to nejsmutnější. Když začnete politika litovat, a to ne, že by byl teďka opravdu nějaký asociál, ale když vám začne být politika, vrcholovýho politika líto, tak je to většinou jeho konec kariéry, protože pak to dopadne, že vám, jo, protože já jsem v podstatě ukázka národa. Někdo vám řekne, Petr Fiala vám řekne, zítra bude slunečno, paráda, teplo, teplí se, u holců vytáhnou letní oděvy, lehčí košile, sáčka, u Kubáčku se pěkně oblečeme, no, protože víme, že budou kroupy, no, ale zmrzlí. Já vozečka oblíkám svetr taky, když vím, že je to znovu dress code, ale tohle to si řekl přesně s tou lítostí, protože moje manželka nedávno přišla a řekla, mě už je snad toho Petra Fialy i líto. A když Petra Fialu litují hodné manželky, ano, a moudré manželky, tak to už je fakt špatný. Zdeněk Fy, US zve na 10. ledna Stanjuru a Jurečku kvůli důchodu. Bude to mimochodem zajímavý, ten ústavní soud, zase samozřejmě se potvrzuje, že to bude třetí komora. Jsem zvědavý, jestli i ta změna formátu projednávání, jinými slovy, jestli se prostě mění obsah a styl práce.
anebo se změní jenom v uvozovkách forma. Mm-hmm. To znamená, že to před námi jakoby odehrají, bude to trošku takový ten americký model, k vyšetřovací komisi, pojď si říct své, ale verdikt bude jasný. Jo, že řeknu na rovinu to, co si myslím, že teďka bude hnutí ANO podávat třeba ve vztahu k daňovému balíčku, tak si myslím, že to nemá šanci uspět, ale pokud by ústavní soud uvažoval a rozhodoval z titulu svých předchozích vyjádření a verdiktů, tak si myslím, že ta valorizace prostě padá. Ale na druhou stranu to by samozřejmě mnozí koukali a možná by si říkali, aha, tak to jsme od Baxy nečekali. Mm-hmm. Jestli on to vlastně nebyl ten špatný komunista. Jo. Tam se taky mimochodem ukáže, a to jsem hodně zvědavý, jak ten ústavní soud rozhodne, tak si myslím, že tak od vlády se dovíme, jestli to je ten dobrý komunista, který se poučil, odpracovává si to, anebo jestli rozhodne špatně optikou vlády a řekne, přátelé, valorizace padají, doplatit, tak vám garantuju, že se oživuje kauza Fremr, bez Fremra, a začneme si povídat, co nám to vlastně tam za toho pana Baxu sedí. A máme novýho šiřitele nesprávných prokremlských narrativů, okamžitě. Hned máme obsah webu nenaleč.cz. Ale máš... vidíte, jaký my jsme propagátoři. Já doufám, že na nás vláda bude pamatovat a Vít Rakušan třeba aspoň nějakým pěkným tričkem. Hmm. Když možná teďka by se udělala mikina. Začíná doba mikin, slovenská vláda to ukázala, že jo? Pozor, ale přes ty je větší bude Síkela. Mikiny. Aha, vidíte, tak pane ministře Síkelo, pamatujte na nás, propagujeme vládní web, dodáváme mu obsah a šarm, bych se nebál říct. A jedna taková pěkná, silná mikinka z ministerstva průmyslu unosíme celá rodina. Tomáš Pokorný, malý příspěvek za odvahu, s jakou se pouštíte do fialového hnusu. No tady do toho. No, oni moc dobře vidí, jste si už dlouho nenalil. Jen si nalejte, no, pane Honče, Petře. Trošku jsem opatrnej už. No za chvilku všechno odvoláš samozřejmě. Jasný, ale to musím přiznat, trošku to trpkne. Jo? Honza z Moravy, dobrý večer, pánové, a pochvala dramaturgie FIX TV. Díky, Zuzana Veselá, k těm marketům chodím pod trní, zatímco boty si z obul, ty, Holandsko a Německo, fuj, jsme popelnice Evropy, zlatý časy za EHS. Mila Heller, zdravím z chaty na Otavě, vy jste pořád na té Otavě, já vám závidím, topím v kamnech, paráda, snad nám to nezakážou. Já doufám, že patříte mezi ty, mě strašně pobavil titulek na parlamentkách, jak měli Češi vyzráli na fialu, vzali pily a šli na dříví do lesa. No, řešili za vládu ceny energií. No, tak jako čistěj hlavu a vědějí, že co máte, a co vám schne. Já štípu, já štípu. A ty to prodáváš taky? Ne, já si to dělám pro dobrou duši. Jo. Rodina je nadšená, jakou profesi mám, protože já většinou potom týdnu jsem tak vytočený, že štípu velice rád a schutí a docela mě to jde od ruky. Teď jsem tam měl jasany, to jsem si teda trošku propotil, ale pravda je, že jsem mohl zase přemýšlet právě o těch krocích vlády, takže klavír jsem nechytil, ale slova jsem si promyslel doslova, protože ono jak do toho mlátíš a ono ti to vrací a to já mám relativně čerstvé, jasan, ale on přece jen jako umí to vrátit, je takový pořádnej, tak to si jako promyslíš hodně věcí, ale tady to CDčko je čistý, já se vrátím. Já mám business ducha, chci ti poradit, odlož si pár těch polínek, protože to bude taková cena potom, jo? To, no zvlášť, že si budete prohřívat vy ten velký bazén, co máte, hele. Martin Slabý, proč nikdo nikdy neřešil v rámci úspor rušení zbytečných úředních míst, například úředníky pro úředníky, viz policejní prezidium, dotační úřady a td. Protože na to nemáte nikdy čas. Ano. A na to potřebujete speciální ministerstvo pro rušení zbytné byrokracie. Jo. Jistě, pane ministře, ví své, bohužel to tak je. Ne, jako můžu popsat, já jsem tu zkušenost měl jsem možnost nahlídnout do jednoho ministerstva, poměrně jakoby v detailu, skoro okolností ministerstva vnitra. Prostě tam to je klasický pašalit. Ty chodíš do krytu? Tam mě člověk ještě nepustil. Jo. Ale já totiž mám teorii, že on tam nikdo není. Já myslím, že to zkoumáš prostě... už zevnitř na pozvání ministra. Já číhám zase na nějaký velký plakát, který tam vyvěsej, aby zase policisti měli co hledat a hlídat. Ale ono prostě problém je, že samozřejmě ty, jak jsi úředník, tak jsi úředník s velkým U, když máš více úředníků. Takže tvůj celý cíl je vymyslet více úředníků, vytvořit si tým, vytvořit si sekci, vytvořit si odbor a ty to bobtná. A samozřejmě ty úředníci už pak začnou žít svým vlastním životem a potřebují víc šanonu, víc papíru, víc razítek. No prostě, to by museli vypadnout příjmy. To by museli vypadnout příjmy, ale ono i tak, přesně ti řeknu, co se stane, až ten Petr Fiala řekne, já na to peču, ať ušetříme trošku a nemusíme přepisovat vizitky, ty Petr, on Petr, takže řeknou holec na úřad vlády.
A já ti tam klidně nezjištně a zadarmo půjdu říct, co se první týden bude dít. Jednak samozřejmě okamžitě zavřou, protože nikdy nesmíš být se svým poradcem. To je první zákon. Druhý zákon je, že samozřejmě oni tě začnou tak jako obcházet a začnou tě přesvědčovat, že ten stát si to zaslouží. A to se nemenuje typu, co stát má udělat pro to, aby daňovému poplatníkovi se lépe žilo a lépe platilo na daních a mělo to nějaký smysl a dokonce třeba i ten stát jako respektoval. Jo, nemusíš ho úplně vzývat, ale prostě ctil ho. Ne, oni ti řeknou, že ten erár má právo na tohle a na tamto a že občan se má sakrat smekat, aby na to měl peníze a ať občan nepřemýšlí o blbostech, večer nekouká na streamy, ale pěkně maká, aby vydělal na státní rozpočet a jelo se. A to ti opravdu v podstatě začnou tohleto valit do hlavy, do půl roku tě mají. Aha. Do půl roku sem přijdeš, nemusíš si dát ani tuhle desítku, aby si jako řekl občané, ale opravdu vy musíte a je to závazek. Ale... A myslíme to s vámi dobře, protože oni teď úředníci vyškolí. Ale to zní dobře. Na vnitru náhodou já bych si rád vytvořil nějaký odbor, svůj vlastní. Nějaký otevřený kryt. No. No, já mám dobrý nápad. Uděláme sekci záklopka. Jo. Tím myslím krytaře s mátlem. Že pak mě řekni, co je víc, jestli záklopka nebo kryt. Veselá kráva, Kalousek má podporu z regionů. Řekl mu někdo, že Kavčí hory a Nové Město by úplně neměl nazývat jako regiony. To je vtipný, to je hezký. Nebo to 09 funguje jinde, nefunguje. To, díky za to, opravdu vtipnej podotek. Jan Mokrý, tady pozdrav, Honza to Mokrý je, z Austrálie. Dobré jítro, pozdrav z jižní polokoule. Tak to vidíš. Tak já už vím, kvůli komu se takhle letně oblékáte, protože samozřejmě tam je vedro. No a my tady máme něco od Lukáše. NATO považuje Rusko za svou největší hrozbu v Evropě a připravuje se na velký konflikt, řekl ve středu český prezident Petr Pavel a zopakoval, že středoevropské národy budou i nadále stát po boku Kyjeva a no, to v podstatě vykrát řehku, ne? Ten říkal... No, ale ten dokonce se připravuje už na jaderný konflikt. No, tak jako musím říct, že to je to šílený, protože já znám spoustu, to je taky podle mě, jako pan dneska šéf české armády a generálního štábu, pan Řehka je podle mě podobný příběh jak Petr Fiala, protože vlastně, když si máme to spoustu jeho textů, tak jsou jako velmi kvalitní, promyšlený, dlouhodobě říkaný, ale prostě teďka, já nevím, co je tam chytilo, jestli se to jmenuje, aby jakoby obhájili investice do armády a mnohý projekty, aby jsme se nemuseli bavit o těch projektech a smysluplnosti, tak se to posune a to absurdum. Jinými slovy, prostě já si říkám a docela lidi chápu, proč štípou, protože to si opravdu vypneš a nepadá to na tebe, protože si říkám, při tyhle mizérii, kdy se lidi opravdu bojí budoucnosti a přemýšlejí, odkud co přijde. A kdy jako ještě zdražení na tebe vykoukne. A opravdu číháš a doufáš nějakou pozitivní zprávu, aby ti někdo ještě strašil jako jaderným konfliktem. To je, myslím, poslední, co potřebuje. A jsem docela překvapený, protože žil jsem vždycky přesvědčení, že každá armáda stojí o to, aby ta společnost byla spíš soudržná, nechala armádu se připravovat na různé výzvy a nedopadlo to tak, že jako armáda byla v klidu a společnost byla rozdrchaná, roztříštěná a bázlivá. Jo? Protože zatím jsem nezažil, že by jakýkoliv stát strachem někde zvítězil. Ale já to fakt nechápu teď. Já mám u něj pocit, on jakoby se potřeboval furt nějak jakoby trumfovat tu vládu v tom a ospravedlňovat svoji funkci. A vlastně tohleto je, jednou nám říká, připravujeme se téměř na mobilizaci, teď na jaderný konflikt. A přitom teď je to ještě paradox v době, kdy vlastně vidíme nejen v Americe, ale na západě už za prvé je únava tou Ukrajinou a za druhé, já jsem tady včera měl článek z Foreign Affairs, říkal jsem, to je vodaživá jako médium západní geopolitiky. A uměřený, že tam uměřený celkem nenaskakujou hnedka na... A tam prostě už vyšel článek velký o tom, že samozřejmě tady to je, předefinujeme úspěch na Ukrajině, nová strategie musí vyvážit přání a realitu. Je to už přiznání si reality, že Ukrajina zatím prostě nemůže zvítězit a ten konflikt, ono mimochodem Rusko během té ofenzivy si ukolilo trošku víc ještě území z Ukrajiny, než si Ukrajina vzala zpátky z toho okupovaného území. A tady už píšou o tom, že by se Ukrajina radši měla zaměřit na to, aby nějak budovala těch 80% území, které ovládá a prosperovala. Je to korejský scénář. A tam se snažila nasměrovat tam, kam snad chce jít a těch 20% prostě, aby nevrhla veškerou energii, finance, lidský kapitál tam,
A ještě navíc, samozřejmě, ona to tam nemůže vrhnout sama, když prostě je to, celý to stojí na západu, že západní země neplatí jenom armádu, ale platí i ukrajinský státní úředníky a v podstatě, no, v podstatě chod státu. Běžnej chod státu. Přesně tak. Takže přesně tak. O to se mimochodem teďka hraje, že to je zase takový to, že se jako vtahují jiná témata, ale jmenuje se to typu pojďte nás udržet v nějakém chodu, plus samozřejmě tam je velký problém a to jsem překvapený, že se jako dost přechází, jak jakoby podporovat tu civilní ochranu, že jo? Protože ono se bude hrát a vždycky to viděli ve všech konfliktech od velké války, ale ještě mnohem dál a speciálně pak přes druhou a modernější konflikty, že to vždycky vyhráváte nebo prohráváte přes civilisty, přes to, jestli mají teplou vodu, jestli mají elektřinu, jestli ten stát jako elementárně funguje a to se obávám, že tam se to Rusko bude jako tlačit a tam bude teďka testovat tu ukrajinskou odolnost, ale i odolnost spojenců a jsem trošku překvapený, že my vlastně se furt bavíme jako o těch těžkých zbraních, aniž bych snižoval jejich význam a tohle přecházíme, jo. A to může být velký jako problém, protože když se na to podíváte, nikdy to nevyhrála ryze, ač i třeba hrdinská a odolná armáda, ale vždycky jste udržel nebo prohrál, když za vámi stali civilisti. No a to vidím jako rizikový. Plus mimochodem ještě jedna drobná perlička, promiň, když teda máme to zahraničně politické 100+1 okénko zahraničních zajímavostí. Já se moc těším, jak teďka budeme zase jako znova přehodnocovat náš vztah k Velké Číně. Říkám záměrně, protože ona je Čína a Čína, že jo, tchajvanská Čína a velká kontinentální Čína. Musím říct, že se trošku jako potěuchle směju, protože si pamatuju, jak jsme o tom vedli všude možně debaty. Já jsem říkal, přátelé, neblbněme, jen si pojďme udělat čárkový systém, kolikrát tam byla německá vláda, jednotliví sekční ministři, Angela Merkelová a mnozí, ale i kancler Scholz a další. Jak často tam jezdí francouzští reprezentanti, američtí, angličtí, jenom my prostě se hrdinsky vezmeme ten atlas, vyrveme to a řekneme, teď jsme ji tady roztrhli, všichni koukejte. No tak teď nám tam začali jezdit. Já se teďka velmi bojím o našeho předsedu Senátu a předsedkyni poslanecké sněmovny, Tchajvance, aby nezůstali jako osamoceni. Protože najednou už to začíná typu, jako když tou Čínou teda budeme mluvit jinak, tak vlastně tu Čínu si zase můžeme do toho atlasu dolepit. No prostě neskutečný, jo. Jako, podle jako mě vyrazí, jsme sami směšní opravdu okolí. No jsme, ale když tam vyrazí Petr Fiala, a teď ještě doufejme, že když do Číny vyrazí, aby ho tam pustili, aby se neopakovala Nigérie, ale já myslím, že Markéta Pekarová Adamová a Miloš Vystrčil paralelně vyletějí na Tajvanci. Jo, myslím si, že tím zmátneme úplně všechny rozvědčí světa. Já jsem ještě k té Ukrajině chtěl říct to, že u nás je vlastně velký rozdíl, že ta vláda do toho investovala téměř veškerý svůj kapitál prostě do Ukrajiny a lhala nám o tom, že jsme ve válce, prostě nás přesvědčovali, všechno to vlastně směřovalo k tomu Ukrajina, Ukrajina, Ukrajina. A teď si představ, kdyby to dopadlo takhle, že skutečně se tam domluví nějaký příměří, prostě se uzná, že Ukrajina není schopná si vzít to okupovanou pětinu území zpátky, včetně Krymu, tak najednou ze západu budou ruský šváby, chcimírové a jak to odkomunikuje Fialova vláda. Já si myslím, že se to jako chvilku přemlčí, protože to je prostě řešení silou a je to ten korejský scénář. A pak se prostě řekne, že se to celou dobu říkalo a že hlavně vůbec jako nikdo nechápe z těch našich představitelů, jak dlouho jako ostatním to trvalo ty české veřejnosti to pochopit a podle mě se řekne, že jako jenom, že mě, česká veřejnost se ztratila mnoha. Ty jsi mě vnukl myšlenku, já už vím, Petr Fiala udělá tiskovku a řekne, o vítězství Ukrajiny mluví jenom Babiš. já myslím, že by měl ještě toho Babiše poslat, chvilku ho tam nechat tak týden a pak říct, a vidíte. A ti Ukrajinci selhávají, kdybychom tam byli my, vyhráli všechno Azurově, už by byli v Moskvě. Já myslím, že to zase hodí na nás. No. Jako mě je Ukrajinců jako obrovsky v tom líto, je to prostě krutá realpolitika, je to prostě klasické řešení silou. Pravda je, že jako my dva to tady můžeme říct, protože pamatuju si, že jsme úplně v začátcích se o tom bavili. Ono to je nepříjemné, je to strašný, protože člověk samozřejmě se na to dívá optikou Československa, který si prožil, co si prožil, ale právě proto, že jsme jako zažili, že prostě v určitý moment někoho zajímáte a pak velice rychle někoho nezajímáte. Vy jste jenom 68., ale i ten nešťastný 38. a 39., že to je všechno prostě o razanci a o síle, když se to zrovna hodí, tak si pamatuju, jak my jsme se tady bavili o tom, že to prostě bude korejský scénář a v lepším případě, že se bude jenom hrát o to, kde bude ta Severní Korea a kde bude ta úspěšná Jižní Korea. Jestli se podaří prostě Ukrajinu nakopnout a může to být najednou i budoucnu příběh o úspěšné sebevědomé zemi, kterou Rusko ztratilo, aby si část udrželo,
A nebo se na to všichni vykašlou a bude tam takový jako nešťastný. A to se omlouvám k té vůči té zemi, protože si to nezaslouží Bosna a Hercegovina, ale prostě bude tam jedna obrovská Bosna a Hercegovina, která najednou nikoho nebude zajímat a všichni budou říkat, starejte se vy. Jo. Filip Kohout, já to vidím pozitivně, díky této vládě máte materiálu na mnoho streamů, o tom žádná, asi bych poděkoval Fialovi za zvedání popularity vaší televize, o tom taky žádná. Je pravda, že teďka jsme to řešili s naším posluchačem, divákem, kterého také zdravíme, panem Pohrajchem, kdo má lepší dodavatele, a on usoudil, že i přesto, že má jako dobré dodavatele, prověřené dodavatele, takže my teda máme jako, my máme inflaci témat, a věrnou vládní lednici, která prostě posílá. No my máme vlastně, my žijeme v tom luxusu, že zatímco on je vlastně v gastrobiznisu a zdrojovat kvalitní potraviny v Česku, mluvili jsme o tom, je strašně zdražuje a nákladný, my máme top v celé Evropě. Máme dumping, co? Máme no. Dumping a musím říct, že jako velice oceňuji, a to bych chtěl našim dodavatelům poděkovat, jak těm vládním, tak těm opozičním, že opravdu už vždycky vyčkají na ten úterek a něco tam picnou velkýho, aby bylo si o čem povídat. A teďka jako Miroslav Kalousek dokázal, že i čtvrtek večer může být dobrý. Jo. Kronstar, podle mě pan Řehka volá o pomoc, aby veřejnost zastavila tu šílenost, protože on na Janíčku nestačí a odejít taky nemůže. Ožralá nula, pánové, jen díky vám nepropadá malomyslnosti, obzvláště pokud zmíníte mé oblíbenkyně Helenku a Věru. Vidíte, kolik nás je. Jasně. Zdravím z malé obce Vyškovec v Bílých Karpatech. Tam je krásně. Tam je nádherně. Tak to vás zdravíme taky. Jan, tam je výhoda, že tam bude nádherně, i když nebude na dřevo. Děkuji panu Kubáčkovi za dnešní geniální komentáře a postřehy, tak vidíš. No teda. Dalibor Kulhánek. To mě tam píšou ty přátelé, ne? Aby mě poslali už domů. Petr Koláček, dobrý večer pánové, neměli by politici před nástupem do funkce doložit zdravotní způsobilost jako každý zaměstnanec? V tu ránu by byla prázdná sněmovna. No něco by na tom bylo. Jenže někdo to musí taky posuzovat a často jste ve fázi, a to říkám sebekriticky, že my politologové často jsme ve fázi, že už úplně nevíme, kdo je pacient a kdo je lékař. Jo. A teď se to prokazuje v určitých funkcích, ale jako říkám otevřeně sebekriticky, že člověk už někdy, ta paranoia se tak spouští, že člověk si říká, že kdo ví, jak to je, jestli to ještě není všechno jinak a na kvadrát. Jo? Takže musel byste nejdřív vybrat dobré posuzovatele a sebekriticky říkám, neberte politology. Já vidím 22.10. Já myslím, že můžeme vyhlásit vítěze o Ježíška. Počkáme si na to. Já vás pak navedu, co udělat. Já se zatím dám na vaše zdraví a na vaše vítězství. A ty máš ještě, no, ty se máš. A dnes... Abych ti nedolil, či dnes vy... Já tady mám... Hele... Ty si šetříš domů, přiznej jo, se. Já si to chci odvíst. Tady pojď... Martin Slavíc... K tomu se dostaneme. Každopádně dneska vyhrává Aldo Konkrét, takže vybíráte si číslo. Ta nabídka čísel se vám ukáže tady a nějaký z toho si vyberte, pošlete nám a my to podle toho tady, nebo já to sundám ze stromečku a rozbalím vám. To vypadá, jak když Zbyněk Stanjura dělá státní rozpočet. Typu hoď si mincí a jo, tomu zražíme. Tak, taková karlovarská losovačka. No, je to takový docela dobrý kalendářík povinností pro živnostníka, kdy platit. Martin Slabý, co lze očekávat od Argentiny do budoucna s novým prezidentem? Já jsem říkal, že jsem milovník Argentiny, několikrát jsem tam byl, nebo byli jsme tam i s manželkou, že jsem fandil Javieru Milei, protože jsem prostě nevěřil, že kdokoliv z peronistů, kteří zdegenerovali prostě do obyčejných těžařů argentinského společného bohatství. Argentina by mohla být bohatá země, jsou to skvělí lidi, měli by všechny předpoklady pro to být prosperující zemí, ale bohužel prostě peronisti zdegenerovali úplně a když se do finále dostal ekonomický ministr vlády, která to přivedla do současné situace, zvlášť ještě ekonomický ministr, a prostě anarchokapitalista a libertarián a ekonom, tak který má nějaký úplně radikální program, tak jsem samozřejmě fandil jemu a já jenom doufám, že mě nesklame a že se neukáže jako podvodník a že snad Argentině dokáže aspoň v něčem pomoct. Bude to mít samozřejmě ohromně těžký, protože
ten tlak proti němu a přesně, ten zájem toho přesně peronistického kolosu, tý politicko-ekonomické mašinérie proti němu bude ohromný. On navíc vlastně je zvolený jenom prezidentem, ale nemá žádnou vlastní politickou právě stranu silnou. Takže solitér víceméně, on je něco jako kongresman, jenom zvolený. Takže bude to ohromně těžký. Plus všechny ty lokální vlády, že jo? Samozřejmě, a vlastně už jsme viděli, mocenské klany, jak pohořel vlastně předchůdce, který nebyl od peronistů, on se jmenoval tuším Macri, prezident, který se taky pokusil něco radikálnějšího udělat s Argentinou. No ale za ten mandát, já tuším, že mají v Argentině, teď nevím, 5 nebo 4 letej, ale prostě za to svoje jedno volební období. Čiže myslím, že 4 letej, no, že to je americký model. Tak vlastně znovu se k moci potom vrátil ten klán vlastně Kirchnerových a znovu to šlo zu grunt, tak proto já jim fandím celý Argentině, aby to aspoň dokázal Javier Milei otočit trošku kormidlem k lepšímu kurzu. Ne, je pravda, že jako dokumentuje ten boj mnohých proti těm bohatým starým klanům a takovým těm vlivným skupinám i to, že jeden z prvních, kdo mu přiběhl pogratulovat symbolicky, tak byl Lula da Silva. To by vás napadlo, že si mohou mnozí, jako, a to jenom mimochodem dokumentuje, jak opravdu kolikrát nepřítel mého nepřítele je mým spojencem, respektive potřebují vyvyklat tu politiku ve vztahu právě k těm velmi bohatým jakoby kartelům de facto všeho. Protože to je od vojenství až po zemědělství a přes samozřejmě různý bankovní a ekonomický zájmy. Tak řeklo by se opravdu jako přesvědčený syndikalista brazilský přispěchal argentinskému Petu Buchananovi jako vyjádřit podporu typu udělejte s tím něco, držím vám palce, je to snílkovství a je to jedna velká výzva. Jsem na to hodně zvědavý. Jako bylo by to hodně inspirativní, pravici by to hodně pomohlo celosvětově, ale bude to neskutečně, neskutečně těžký a náročný. A myslím si, že to bude nám velmi silnou a velmi důvtipnou a ideálně zahraniční skupinu bodyguardů a ochranky. To určitě. Každopádně, Lukáši, poprosím, máme číslo? Nemáme ještě číslo stromečku? Jenom ještě prosím, Aldo Konkret, pošlete nějaký, vyberte si to číslo z té nabídky, to je číslo vánočního dárku a já vám ho tady sundám ze stromečku. No a zatím tady máme Petr Gross, vidíš, pozdrav z Dánska, podpora. Dánsko. Zdravím Petra Grosse. Já tady nestačím Dánům vysvětlovat, jak na Ukrajině všechno končí tím, že se otevřely hranice na západ. Kdo chtěl pryč, je pryč. Ano, 15 milionů lidí za 20 měsíců a tím pádem, i kdyby měli všechny bouchačky světa, nemá kdo střílet. Je to samozřejmě problém, ten odliv lidí pro ukrajinskou ekonomiku. A je to samozřejmě průšvih, protože je to obrovská země s obrovským potenciálem a je to příběh jako ve všech demokraciích světa. Čím méně nás bude chodit k volbám, čím víc nás to zabalí jakoby k nějaký aktivitě ve veřejném prostoru, tak tím víc to samozřejmě posiluje prostě ty klany, ty lobbystické skupiny, které jsou šťastný. Ty potřebují jenom tu svou přesvědčenou, zmasírovanou skupinu, která tam přijde, odvolí, de facto to udělá dle jejich potřeb a jede se dál. A tohle bude stejný příběh s Ukrajinou. Pokud prostě čím víc Ukrajinců bude všude jinde po světě, tak opravdu, a zase se omlouvám, protože Bosna je fakt, je to nádherná země s nádhernou krajinou, ale je zakletá. Prostě zakletá tím, jak ji furt chce někdo urvat a kanibalizuje z okolí a propisuje se to do korupce a klanového uspořádání, že to je mnohem, jako tam člověk víc pochopí optikou třeba dějin Somalilandu a těch státečků, než aby si čet balkánský dějiny. A tohle se přesně bojím u Ukrajiny, že bude podobný příběh, že čím víc Ukrajinců bude mimo, tak tím víc tam prostě bude bytnit ta korupce, bude to jenom jako hříčka na stát a kdokoliv tam cokoliv bude chtít nastartovat, tak prostě zanedlouho velice rychle přibíhne inkvizitor, který řekne, kolik dáš. No. Já vlastně si pamatuju, když jsem Bosnu projížděl před lety, tak jsem vlastně zjistil za prvý, jak vlastně tu zemi sparchantí ten, on je vlastně evropským protektorátem, západním protektorátem, my to taky všechno platíme, jak je pro Evropskou unii typický, když máš někde problém, naházej na to kufr eur. A mě tam zaujala, když jsem tam jezdil, tak mě zaujala jedna věc, a sice, že tam člověk vidí rozstřílený domy a ty trosky, ty skelety tam zůstanou a vedle vyroste téměř identický barák, novej. A já jsem se prostě ptal tam místních,
proč buď si neopravili ten stadion, nebo proč to nezbořej a tak. A oni vysvětlovali, že tam prostě od Evropské unie nějaká regule, že ti dají prachy, no, přispějou na ten novej, ale tady s tím, tam je to problém, takže tam prostě jezdíš městama. A zadarmo to dělat nebudou. A takhle to tam vypadá. Jo. A druhá věc, která je, že prostě ve službách člověk, kolikrát jsme přišli do restaurace nebo kavárny, a obsluha se vůbec nezvedla, protože má prostě plat jistý. Přesně. A nezajímá je to, takže ta ekonomika je stejně, je to takový socialismus udržovaný cizíma penězma. Krásný tři veteráni. Jo. Úplně nádherný, jako úplně ukázkový. A plus se tam ještě ukazuje jedna věc, jak je děsivý, když u takových států, které jsou principiálně mnohonárodnostní, vy přiberete všechny okolo de facto. A na tyhle prostě furt není čas. Ví o tom svý Makedonie. Namísto toho, já jsem říkal, ve své době by Evropská unie vlastně nejlépe prospěla a možná by balkánských válek nebylo, tehdy ještě Evropské společenství. Kdyby přesně těmhle těm státům jednak první řekla, pokud dojde k jakýmukoliv konfliktu, neuznáme žádný z těchto států, který je součástí toho konfliktu. A v momentě, když by byly problémy, tak začala naopak těma mnohonárodnostníma. V podstatě jsem přesvědčený, že kdyby kuriozně mnohem dříve než Chorvatsko, Slovinsko, vstoupily země typu Bosna a Hercegovina nebo Severní Makedonie, tak nemáme ty problémy, které tam jsou do dneška, protože to přesně odkašlávají ty, kteří jsou mnohonárodnostní, kteří jsou v zásadě pro formu, protože jenom soused sousedovi se vytahuje typu, hele, já jsem Chorvát, a už mám občanství a mám tě na háku a můžu tohle a tamto, což samozřejmě vyvolává vášně. Ten stát to rozděluje a Evropská unie je strašně překvapená, že jako proč ten stát nedrží pospolu. Jo. To je jedno obrovské poučení a je to platný do dneška jak tomu Blízkému východu, tak Ukrajině a k dalším konfliktům. Nejhorší, když přijdete a řeknete, tenhle je hodnej, tomu dáme všechno, tomu dáme občanství, toho uznáme, tomu nastartujeme ekonomiku a vy prostě jděte někde příštipkařit. Jenom tady ohlašuju, Aldo má šanci do konce streamu poslat, přihlásit se k té svojí výhře a vybrat si to číslo, aby dostal ze stromečku dárek. Případně budeme bez výherce, což je dle pravidel soutěže. Je tady Dalibor Kulhánek, pozdrav a taky díky za podporu. Velkorysou, zdravím pana Kubáčka, pamatuji si jeho přednášku, když nám jako studentům říkal, když máš tady bývalého studenta, jak je důležité... No ale uvědomělého studenta, aby, to bych chtěl zdůraznit, aby Rusko studenta, bylo, který si pamatuje víc než já už. Na straně západu, jelikož jste říkal, že je riziko, pokud se spojí celý asijský blok dohromady. Jo, nejhorší je, když dáte Rusko a Čínu dohromady a to se nám teď děje a roztrhnout je od sebe bude velký problém, bude to stát neskutečný energie, neskutečných peněz. A jestli to někdo odkašle, tak to odkašle Evropa, protože namísto toho, aby přesně ona byla ta, která vyvažuje a udržuje tu Čínu a Rusko od sebe, tak v podstatě tato úplně vzdala. Američani se o to teďka budou pokoušet, takže pokud někde něco dopadne trochu s úspěchem, urvou si Američané a my tak jako v koutě počkáme. No. A myslím, že koukat, jak nám to místo bere Indie. Díky Ukrajině vidíme vlastně znovu to, že Západ přecenil svoje síly v tomhletom a podcenil vlastně i potenciál a kapacitu Ruska spojit se s dalšíma zeměma, který nepatří k Západu, mnohdy nepatří ani k Číně, ale prostě je to... Hájí své národní zájmy a přilnou se k tomu, nebo dělají biznis s tím, kdo je pro ně výhodnější. A vidíme tady prostě odbyt ruských energií v Číně, v Indii, vzájemná pomoc teď s Iránem, se Severní Koreou. A Západ vlastně se diví a říká si, no jo, tak Rusko ekonomicky neskolabovalo. Říkali jsme si tady, jako, nebo nalhávali, že buď je Putin mrtvej, má rakovinu, nebo je šílenec. On se ukázal jako, že šílenec není, protože ekonomickou správu země svěřil kompetentním lidem a Rusko ekonomicky vlastně Západ v tomhletom ohromně převezlo, protože sankce ho nejen nepoložili, ale nepoložej a ani ho nezastaví na Ukrajině. Tam bude jediný velký problém pro Rusy dlouhodobě, to si myslím, že jako na tom oni taky neskutečně ztratějí, že samozřejmě na tom posílá Čína a Čína prostě začne jako neskutečně fungovat a samostatně existovat, podobně jak Čína si dělá samostatnou a tvrdou politiku v Africe a v podstatě už tomu nepotřebuje ty africký státy, natož africký obyvatele, tak podobně Číny budou fungovat na Sibiři. Jo, prostě Rusko, čeho se jako velmi vždycky bálo, aby Čína, Manžusko, Sibiř nebyly čínský, nebyly pod dominancí jak čínských občanů, tak čínských firem, tak čínské infrastruktury, tak to se teďka děje a prostě budou mít jako velký rusové problém. Takže jako rovnou říkám, že v tom dalším pořadí, že Evropa ostrouhala,
tak dle mě to stříbro ve výsledku bude problém Ruska, protože ostrouhá taky, protože ta Čína v momentě, jak vstoupí na Sibiř, tak už neodejde. Georgis Fasulis, pozdrav znovu do Ostravy. Petře, Honzo, hoši naši zlatí, díky vám se k nám snad rozum vrátí. Ať si klidně Rakušan své oči zvrátí. Naštěstí se jim to už jisto jistě krátí. Děkujeme za další skvělý stream a těšíme se na příště. My samozřejmě taky. Teda vy máte i uměleckou frontu. No má. Já jsem si trošku dělal legraci, že si tady uděláme svou národní třídu, protože vždycky mám pocit, že se to tak jako zprivatizuje, že si to prostě vyberou určitý značkový revolucionáři. A vždycky mě fascinuje, kolik těch lidí na ty národní třídě bylo. Já už to počítám a už mě to vychází. Tak trošku, ale myslím to hezky. Mně to připomíná, jak množství na Moravě vyrobeného vína. Že když si přepočítáte ty láhve, tak jsme téměř malou Francií. Ta národní třída, když jsem si to přepočítal za ty roky a každý rok, jak se dovím, že tam byly další a další, tak ta by musela být sakra nafukovací, aby tam se všichni stihli otočit a bořit režim. Ale říkal jsem si, tak si uděláme tu národní třídu tady, naplníme si dojmy a otevřenou debatou o revolučních časech. No a netušil jsem, že vy opravdu to máte podchycený, že zahraniční spolubojovníky máte, uměleckou frontu já máte na svojí straně, národní třídu, pivovarníci tady vám jedou. Jo, všechno. Teda. Jaká toto káto? Ještě jednou vás zdravím, pánové. Pamatujete si, jak si státy rozparcoval Ukrajinu pro válečnou obnovu? Pokud si pamatuju, tak na nás připadlo území, které momentálně ovládá úplně někdo jiný. Ano, a ještě k tomu je potřeba dodat, že vlastně Američani počítají s tím, že obnovu Ukrajiny zaplatí Evropa, protože oni prostě si skalkulovali to, že oni dali víc, nebo podpořili Ukrajinu víc vojensky, takže na nás připadne ta obnova jako ekonomická, infrastruktury a tak dále. Takže ty americké firmy už tam jsou a ten biznis začínají dělat. Tady je potřeba říct, na Američany za kulturu a za krajinu. My budeme za folklor, ale v tomhletom musí člověk amíky obdivovat. Tohleto je, v tomhletom jsou nejlepší na světě, tohle dokážou vytěžit všude. Ale dobývali divoký západ. No. Jasně. To jsou furt, oni vemou stejnou mapu, stejný postupy, v úzovkách stejný klobouk a aplikují to všude po světě. Prostě přijď, udělej biznis a pak si řekneme, co další. No, máme v podstatě 10:30 skoro. Aldo Konkrét si číslo zatím nevybral. A dneska tady nemáte toho pána. Já jsem se ho minule zastával, protože mě přišlo šílený, jak jako v úzovkách všichni po něm šli. A říkal jsem si, to je dobrý, máme tady někoho jako z druhé strany barikády, kdo je ochotný se bavit a vnášel tam docela zajímavý témata a není tam. Není tady, já nevím. A nebo už si taky dal tu desítku a už nebo, to chytá. Už si dal několik desítek. No. Tak, když toho pána a další vyzývám, jako vlezte tam a musíte, jako ty bubliny se musí propichovat, tak. Každopádně dneska teda končíme bez výherce. Soutěž bude pokračovat znovu zítra u Xavera v jeho streamu, klasickým pátečním. My všem děkujeme za skvělé otázky a jako podporu. Aktuální establishment, vyhráli jste všichni. Tak. A bude prd. Jo. To je jako i fialovský konec, hele. Hele, je to, jako, chci vám říct, pokud byste se chtěli dostat do básníkovy duše, do duše Petra Fialy, zkuste to někde sehnat, je to docela zajímavý a já už opravdu začínám mít takový fialovský nával. Že jo? Já opravdu, funguje to, co? Učte mě brýle a já vám slíbím všechno. Tak nádherný lirický konec, řekl bych. Nejsem básník, ale... Blížíš se k tomu. To víš, zádech vánoční stromeček, to dělá hodně. Všem vám děkujeme. Ne, díky moc opravdu za vřelé přijetí. Ať jsem viděl a četl jsem a pamatuju si to mezi řádky, ještě si opíšu jméno toho pána. To se nezapomíná, kdo tady už navrhoval alternativní dvojiceti. Tak teda, já jsem znejistěl, jsem si říkal, abych teda přišel. Ne, máš to tady jistý pořád. Protože už já jsem oznámil ty termíny další máme, takže... Jednou měsíčně jsme se dohodli, že vlastně bude taková videoférovka, hlavně pro vás, pro dotazy. Takže manželky si řekli, ať jsme jim taky trochu vzácnější. Jo, takže jednou měsíčně můžeme. A hlas národa zvítězil. Tak, zítra Xaver a mějte se co nejlíp. Držte se, pevné nervy a ještě pevnější zdraví, protože pamatujte, Vlastimil Válek má teďka úplně jiný starost.